Dobrý den, dnes si ukážeme, jak založit uživatelský účet pro to, abychom se mohli přihlásit na internetovou prezentaci Kruhu přátel Bruna Gröninga, kde probíhají různá IGR. Od svého vedoucího společenství dostanete tento nebo podobný e-mail, kde jsou uvedeny všechny podrobnosti. V e-mailu buď stačí kliknout na vyznačenou adresu bgf.center a nebo tuto adresu přepsat do adresního řádku ve svém internetovém prohlížeči. Takže mně stačí na ní kliknout. Před vámi se objeví tato úvodní obrazovka. Na této úvodní obrazovce dáte kliknout na registraci. Vyplníte údaje, které jste vyplnili na adresním štítku. A kliknete na registrace. Do mailu vám přijde bezpečnostní kód. Je možné, že když váš prohlížeč nezná adresu, německou adresu, se které chodí ty maily, tak vám to může spadnout do složky hromadné nebo spam. Takže zkontrolujte i tuto složku, takže tady vidíte, že to přišlo do složky hromadné. Otevřu si e-mail a tento kód zkopíruji a vložím. Tak, dám pokračovat OK. Mohu si zvolit svoje přihlašovací jméno a zvolím si i nějaké heslo. Nejlepší je, aby tam byla velká, malá písmenka, číslice, můžou být i nějaké plusy, minusy, nějaké symboly. Tak a dám vytvoření přístupu. Teď už se zase můžu vrátit do mailíku. Tak, zase kliknu na to bgf.center, otevře se mě ta uvítací obrazovka. Tady vyplním to uživatelské jméno a heslo. Tak můžu si klidně dát, abych si to nemusel pamatovat, že si to za mě bude pamatovat prohlížeč a dám přihlásit. Tady nám ještě naskočí tabulka o potvrzení souhlasu. Nahoře dáme uložit a už jsem zaregistrovaný nebo přihlášený v internetovém prohlížeči centra